Bytový dům v centru Prostějova na ulici Fanderlíkova vznikl na místě bývalého pivovaru a později knoflíkárny Kornulit v Prostějově. Bytový dům má 5 nadzemních podlaží a 1 podzemní. V prvním nadzemním podlaží a v části podzemního podlaží vzniklo 6 nebytových a komerčních prostor, celkově o výměře 700 metrů čtverečních. Dále je v podzemním podlaží umístěno 32 sklepních kojí a 16 krytých parkovacích stání. Další parkovací stání jsou umístěna na venkovním prostranství u domu. Ve druhém až pátém nadzemním podlaží je umístěno celkově 32 bytových jednotek. Je zde možnost výběru podlaží s různými variantami dispozic bytů 1+ KK až 4+ KK, které uspokojí širokou vrstvu zájemců o nové bydlení. Součástí každé bytové jednotky je balkon nebo terasa. V pátém podlaží jsou pak byty s terasou o rozloze až 59 metrů čtverečních. Kolaudace stavby proběhla v září roku 2012. K dispozici jsou sklepy či komory a garážová stání. Exteriér i interiér objektu je řešen tak, aby byl částečně zachován vzhled původního průmyslového objektu, avšak architektonické a technické zpracování vychází z moderních prvků a technologií. Objekt se nachází na Fanderlíkově ulici v bezprostřední blízkosti centra Prostějova, nedaleko říčky Hloučely a 300 metrů od zámku Prostějov v dosahu všech sociálních i kulturních služeb. V přímém dosahu je mateřská i základní škola a také základní umělecká škola. Zajistíme pro vás financování této nemovitosti s kompletním servisem. Pro více informací volejte realitního poradce projektu.